lidi, s Erem vítejte našeho druhého videa ze série Euro Truck Simulator 2. Tak, jdeme hrát? Tak. A napiš na fejsu. Mož. Dobré. Tak. Vlastně hned potom vlastně už uploaduju video první, takže a ne jaké ohlasy nic. Tak. Jinak minule jsme skončili tady. A už zatanutou. Tak. Pojedem. Jak vlastně vůbec jedem? Se podívám. A do Vídně. Ne, tak z Vídně pojedu hned do toho. Zpátky asi do Prahy nebo do Brna. Ještě nevím. 110, dobré. No, jinak o čem bych mluvil, nevím. Já si dám světla jsem zapnuté. No. Jinak toho video teď bude mít 5 minut asi. Jinak, jak jste mohli vidět, tak je nové intro. A až tak podáte do komentářů nějakou dobrou hudbu. Ještě nevím. Protože ta hudba byla i na starém. No. Jinak. Jestli chcete o ty mody se naučit stahovat, což asi všichni umíte. A jestli chcete vědět, kde třeba stanete tady tenhle ten, tak napište do komentářů. No. Na to, že je to DAV, což tady ty DAVy jsou pomalé, jde docela dobře. Kolik tam byla 80 sakra. Zpomalím radši. A radar, zpomalím. Jinak, tady tohleto, co je před náma teď, okolo toho jedem, je radar. Podřadím ještě dobré. O, ne. Jinak hraju na Steamu, to mám tu hru kopenou. No. Tak o čem bych fakt mluvil, to nevím. Jinak dotočím tady toto video, dám ho editovat. A budu točit ten, no, Minecraft multiplayer. Jinak tady tato série nevím, kdy bude vycházet. Jo, a za 20 odběratelů udělám na Facebooku stránku. Jo? Za co viděli jste to? Kecama. No. To je jedno, necháme se odtáhnout. Jo, do Brna, se tam jedem. No, tak. Teď se hodí. No. To bude asi na dlouho. A tak ne, bude. Neutral 1, jedem, maličku. 5%, 6, dobré. Co dá? Jinak v tom místě většinou vždycky rozbiju tahač. Aha. Jediná výhoda DAFa tady v této hře je, že má dvourychlostní spatečku. A jinak je to totálně k ničemu. Jak odvezu tady tuto zakazku a skončíme. Což, když je 2 hodiny, takže toto video bude mít asi nějakých 10 minut. Počkej. Tak, blinker hodím. No. Tak. Správně jsme už měli končit. Aha. Jednička, dvojka, trojka, čtvrka, pětka, šestka,
Tak. Počkejte. Stopnu. Dám to ještě jedno 10 minut. Schválně. Tak, můžeme jít dál. No. Jak o čem bych mluvil? No. Nevím. Co? Co to je? Lol. Tak to je usté. To chci domů. Ne. No. Jeď ale. Vytrbuďme ho. To stačí, že jako musím brzdit. Jednička, zpátečka. Takže se mi rozjede, tam je TF z něho. Hafa, jdu proti směru. Si říkám, co nám je šníčumi. To znamená, že jsem objevil personální agenturu. No. Hraju to na nízkou kvalitu. No. Tak je to ještě daleko. Za chvíli budu končit totiž. Musím. No. Už na té benzince se zastavím. No to dojedem. Ještě nevím, uvidím. Jinak. Za 10 odběratelů udělám live stream. Sám tu práci s ním. Jo, a jak nebude zim, přestane sníh být venku, to si už není, ale jak se začne jaro, tak a vypnu mod na zimu. Pojď. Tak to je retardované, sedu. No. Další projedu. No. Aha. Asi by měl začít vydělávat taky. Wow, to kruží docela. Tlusta. Sakra, pojedu po okrsce. To bude nesnažím. No. Tak. Přijmu vám tam. Tahne se ale. Půjdu okolo těch 90. Moc nepojedu. Hnát se mi to nechce. Moment, se podívám. Jak dlouho můžu natáčet. Dobré, ještě minutu. Stíhám. No 2 minuty asi. Dal jsem tady tuto zakázku, ještě se začneme novou. Ještě nevím. No. Jako nechám editovat tady toto video. Mezi tím by se mi mělo uploadnout to video, co to? No, první díl. Takže ještě dneska byste se měli dočkat. No. No jeď. On umí dýchajc, nevíte? Se táhne. Ježíš. Ještě je to 70, ne? Tam může klidně 80. Na 6000 korun, to je dobré teda. Hodně toho mám. A ještě tak do dalšího dílu trochu nahraju peníze. Ale vezmu si za zakázku nějakou. A jinak. Asi v dalším díle, nevím. Je tam to? Není? Je, sakra. Jeď. Dobré.
Takže počkejte, to stopnu. Dobré. Jenom dál, to dovezu. Tak to je husté. A jestli mi, jak ten sníh se udusává a že kameny třísky do toho. No. No jinak o čem bych mluvil? Tak, doufám, že budeš odpočívat. Jestli ne, tak mi naštveš. No. A jeď aspoň. Sakra. Kdyby to nebylo tady tohleto, ty betony, tak bych ho předjel. Sakra. Již dobré. Zase se takovou se napojím na dálnici, co pojedu. A tak už jsem na dálnici. Dálnice má jednu výhodu. Můžete jet rychle. Bez brždění. Třeba nevím jak vy, ale já radši jezdím po dálnici než potom. Vydaň tam, že? Začínám blíkat. Co brzdím? Paretuje, jo? No jinak. Tak, jeď. Brzdí! Brzdí! Jo, brzdil jsem to. Dobré. Jinak ona točí na nějakých 30 fps, což by přijde docela málo, a nelaguje se to, takže je to dobré. Zatím. Já to hru mají na 60-70 fps, tu hru. No. Já jsem dobrý, objevil jsem město Vídeň, no, si to užijte. Počkej, jsme správně si na čas, dobré. Začínám brzdit. Že vám můžu brzdit. No, blbca musím stát. No, to nevidí nic, a tak to je jedno. Neutral. 5, 1, ne. Ale jeď! Blbca musím stát. No. 100 km mi chybí. No konečně, se rozjel. No. Pojď tahej. A to je kruháč, to je dobré. Kdyby to byl semafor, tak to by mě trefilo. Wow.